Po chodníku chodili lidé. Po silnici uprostřed klidného města zrovna projíždělo auto. Najednou se ozvala rána, z jednoho z domků vyšlehly plameny. Zvedl se dým a oblaka prachu. Výbuch plynu, který ve středu 15. září roku 2021 rozmetal rodinný dům v Koryčanech na Kroměřížsku, zachytila kamera v autě jedoucího kolem. Exploze si vyžádala dvě oběti z řad hasičů, místního dobrovolného sboru a další čtyři zraněné. Výbuch dům zcela zničil a jeden z vedlejších musí být kvůli narušené statice stržen. Podle informací od policie, majitelé objektu před středeční explozí prováděli rekonstrukci domu, při níž bylo poškozeno plynové potrubí, což vedlo k následnému výbuchu. Tato tragická událost nenechala chladnými všechny hasičské sbory v České republice, a to jak ty dobrovolné, tak i plně profesionální. V neděli 19. září roku 2021 se proto zúčastnili napříč republikou pietního aktu, který vzdal hold obětem této tragédie. Nejinak tomu bylo i na Mořkovské návsi před hasičskou zbrojnicí. Tam se v pravé poledne v poklidné smuteční atmosféře rozblikaly světelné houkačky a nastala minuta ticha. Jako vždycky jsou velice aktivní a každý to bral s naprostým pochopením, protože za tak mladé životy nějakou pietu prožít nebo udělat je samozřejmě takovou lidskou povinností. Starosta okrsku má velký přehled o hasičských zásazích v obcích, jako je Straník, Mořkov, Hoclavice a Hostašovice. Setkali se dobrovolní hasiči s takovým případem výbuchu plynu? No, u nás se to ještě nestalo a doufám, že ani nestane. Je to sice krutá zkušenost ohledem na ty lidské životy, ale je to ponaučení pro všechny sbory dobrovolných hasičů v celé republice, aby tito mladí lidé si dávali na tyto věci opravdu pozor. Myslíte si, že tam došlo k něčemu, jakože se mohlo zabránit těm ztrátám lidských životů? To vůbec nedovedu posoudit, ani si to netroufnu, protože nebyl jsem u toho, ale snad se to vyšetří natolik, že i profesionální hasiči udělají pro nás dobrovolné určitým způsobem nějaké instruktáž, aby k takovým věcem už nedošlo nikdy v životě. Jak starosta přiznal, hlavně mladým hasičům scházejí zkušenosti a mnohdy i instrukce. Ale ti kluci dobrovolníci nebo dobrovolní hasiči, to jde se zápalem do toho a někdy třeba se může stát, že se nedomyslí některé věci a ta zkušenost nebyla, není, ale teď už vlastně je, i když, jak říkám, kruta. Vezmou si z tohoto případu i poučení? Určitě stoprocentně, protože to muselo v každém zanechat určitou takovou stopu, takové opatrnosti nebo něčeho takového a nepůjde se, pokud se bude jednat o plyn, třeba bez hlavě, jak bych to tak nazval, do této akce. My máme zkušenosti s vodou, s požárama, ale tady s tím zatím ne.